Jo, tak to bude teda parádní začátek videa. Jde teda vidět velké hovno, ale nevadí. Je ráno, dejme tomu 8 hodin 20. Takže já vstávám, musím udělat rychle snídaňku. Naházet to do sebe. Ať můžu jít zpátky do postele. Takže vidíte hovno, ale tak to nevadí. No, teďka jsem teda uviděl, co jsem uvidět nechtěl. Sněží venku zase jak u hajzlu, takže musím mít kautu a musím si zvednout stěrače, protože jsou nové a nechci, aby se mi nějak tím mrazem, jak tam občas potřebuju stírat, když teda jedu do práce, tak aby se mi to nějak nepojebalo prostě, aby to nebylo od mrazu, no nic. Takže jsem u auta. Naštěstí to není zas tak strašné. Takže to jenom zvednu a jdu zpátky. Jako, je to celkem strašné. Nevadí. A, tak jo, jdu zpátky, jdu si udělat snídaní a ještě si dám ty ranní suplementy. Nesmím zapomenout, protože na to často zapomínám. Tak. Jelikož se mi nechce všude brát stativ, tak jsem to tam nějak opřel. Tak. Dávám co nejmíň oleje. Je to teda slunečnicový, který není úplně nejlepší. Nejradši mám ten řepkový, protože ten je takový na to smažení nejlepší, protože si dávám každý den vejce. A nechtějí se mi dělat moc vařené vejce, tak prostě si je osmahnu. Občas si je dám vlastně míchané, občas si je dám volské oka. A je to prostě takové nejjednodušší, než je dělat natvrdo, potom je ještě loupat. To mě teda moc nebaví. Celkově ale jako v tréninkové dny míň, než v netréninkové. Je to i záměrně, i nezáměrně, protože na to nemám čas, vlastně v tréninkový den moc. A taky je to kvůli tomu, že ten netréninkový den jím asi o jedno až dvě jídla víc. Protože vlastně tělem prochází to jídlo až dva, tři, možná občas i čtyři dny. Takže tím pádem to, tu energii ze včerejška využiju dneska a dneska nepotřebuju tolik jíst. Takže mně jde hlavně o ten týdenní průměr vlastně, denní kalorii. Ale to mám právě že celkem v normě. Jinak, když jeden den jím míň, tak ten druhý většinou jím zase víc. Takže se mi to v podstatě vyrovná. A je tam ten balans. No. Ten trávicí systém tak jako netrpí tak moc. Protože kdyby měl jíst 4000 až 5000 kalorií denně, každý den, tak to by mě fakt asi mrdlo. Takže si na to musím takhle dávat jako pozor, protože můj trávicí systém občas je totální svině. A neposlouchám. Když už tady mluvím o té ranní suplementaci, tak si tady ještě teda vytáhnu. Kreatin, dejme tomu, já si to zvážím schválně, kolik dávám, ani nevím kolik. Prostě dávám dvě odměrky. 9 gramů kreatinu, dávám to najednou, seru na to. Něco tělo nepotřebuje, to vychčí, takže. Tak glutamin
jednu odměrku 5 gramů. A do toho dávám trošičku glukózy, protože mám všechno neochucené. Takže lepší tam dát trošku glukózy než krystalového cukru, říkám. A to je vlastně všechno. Takže to je moje, vole, prostě klasika. A já to jdu vypít. Ač nerad, protože to nechutná nějak extra dobře. Takže moje snídaně je 3 toastové suchary, takové. Možná si ještě přidám víc, protože možná bude málo rýže, tak si možná ještě přidám pár sucharů, ale třeba taky ne. 4 vejce a pod vejci je ještě sýr, asi 30-40 gramů, nevím, nepočítal jsem. Takže to je moje snídaně a ještě uvidíme, jestli se uvidíme mezi jídlem 1 a 2. Tak a poslední část vlastně snídaně. 3x omega 3, to je vlastně jedna kapsle je po 1 gramu, takže 3. Ty si dávám vlastně po každém jídle velkém, po svačině ne, takže většinou dávám tak 9 až 11 omega 3 denně, plus multivitamin a D3 5000 jednotek, to dávám každý den, protože jak už je zima, no vlastně i v létě to většinou dávám, když nesvítí slunko. Když svítí slunko, tak to dávám v týdny, co nesvítí slunko a nejdu třeba ven, i když svítí slunko. No, takže prostě víceméně skoro každý den. No, takže já si teda na chviličku zahraju. Spustil jsem teda Dying Light 2. Hraju to už teda pěkně dlouho. Takže už by bylo asi dobré to dohrát konečně. No. Danger Minefield. Tak, a to je teda moje dnešní zábava. Předtím, než se půjdu vyspat před druhým jídlem. A prostě to je tak, jak říkám. No. Tak, já teda jdu hrát. Dám si půl hodinky hraní, pak si dám spánek a pak půjdeme na druhé jídlo a tam se přesuneme zrovna teď. Wow. Takže, tak jsem se vyspal. Máme 3/4 na jednu, ty vole. Ale v pohodě. Aspoň jsem spal, to je důležitější. Teďka si teda půjdu dát druhé jídlo. A ještě nevím, co budu mít. Před tréninkem teda mám tady trošku okurky s octem. Mám rád ocet, takže jsem si dal trošku octa s vodou, protože zjistil jsem, že mi i trošičku pomáhá s trávením, takže si dávám občas i ocet. Občas si dám i samotný ocet bez okurky k jídlu. Tady mám trochu rýže a 3 plátky kuřecího, takové menší, protože hodinu od teď zhruba budu dávat už nakopávač před tréninkem a chtěl bych to teda stihnout co nejdřív, protože zjistil jsem, že nemůžu dávat nakopávač 2 až 3 hodiny po jídle, protože to už je moc nalačno pro mě, protože já trávím hodně rychle občas. A dělá mi to problém na žaludek, když si dám nakopávač, fakt těch 200 až 300 mg kofeinu mi nedělá dobře, takže mě to dost občas prožene. Takže když si dávám menší, víceméně, pro mě menší jídlo, hodinu před tréninkem a hodinu si tam šoupnu po jídle nakopávač,
tak mi to vůbec nevadí na žaludek. Takže to je asi tak, jak to dělám před tréninkem. Takže já jdu jíst, není času, jdu se klasu a jdu na to. No, o jedno to teda dám níž. Jo, takhle je to paráda. Tak, na chvilku stopnem. Takže já pomalu začínám. Takže jak jsem říkal dneska, nebo neříkal, nevím teďka. Ramena, nějaké ruky, biceps, triceps, nějaké zacílení, hlavně asi na triceps, na sílu, dám nějaké ty skull crushery, ale za hlavou víc, ale v leže. Na ramena si dám teda tlaky v sedě s velkou osou a pak si dám jednoručky, upažování si dám jako třetí cvik a to asi možná bude všechno. Možná ještě něco na zadní ramena, nějaké přítahy expanderů, odporové gumy teda česky. Takže uvidíme, já jdu na rozcvičení a uvidíme, co bude dál. Má 20, klasická osa IPF 29 mm, klasika 2,2 metru. No, teď tam je pare a uvidí se, kam se dneska dostanu. Tři týdny jsem pořádně necvičil, takže ramena jsem cvičil naposled tak měsíc a půl zpátky, pořádně. A uvidíme, co se z toho vyklube. Jdeme na to. Ah, sende. Ten jonťáček. Mám to rád, protože je tam sodík a jiné takové hydratační věci. A navíc to chutná dobře, takže myslím 280 mě to stálo. Lepší než Vincentka. Jsou tam nějaké ty minerály, sodík, jak jsem říkal. Vincentka je drahá pro mě, tohle si dám dvakrát pumpu a mám minerály na celý trénink. 85. Uvidíme. Teď už to začne ten na 95, pak už nějakou tu stovičku. Nutno podotknout, že jsem teda cvičil před 2 dny prsa celkem těžce. Protože jsem necvičil vlastně ty 3-4 týdny zhruba pořádně. Takže jsem měl prsa, takže na ty ramena jako to bude celkem hardcore dneska, ale
To se zvládne. Opasek si zapínat nebudu, ten mám jenom, aby se mi ten ta mikina furt neohrňovala jak kokot. Kilo. Nebylo to tak těžké, takže to dám ještě jednou. Zkusím 5 až 6 opakování se 100 kg na ramínka, což už by bylo celkem takové v pohodě, ale 4 je málo, bylo to lehké, takže zkusíme 5 až 6. No a potom asi už přejdu na ty jednoručky a tam už to jenom dopumpuju malou vahou. 36 až 40 kilo, uvidím, kolik tam naložím. Takže jdeme na to. Ago, 36 na každou, takže trochu víc, takže woo! Si asi vezmu 45 nebo 50 plné jednoručky, máme tam, mám 45, 50, 55, 55 jsem zvedal tak 5x v životě tady u mě, jinak jsem zvedával i 60, ale to bylo 4,5 roku zpátky nebo 4 roky. Je vlastně od 2024 už, takže zhruba 4 roky. No, a uvidíme. 41 na každou.
Zapomněl jsem si dát zuby. Nevadí. Šestkrát nebo kolik, asi šest. Máme co zlepšit. Když jsi se vydával, ty vole, 3,5 až 4 roky zpátky jsem vydával 14 až 16 krát. Možná jsem jenom dal 17 krát nebo 18 krát. Ty vole. No, takže jedno ručky hotové, dám si upažování. Biceps, triceps, dva cviky, na každou partii končím a jdu jíst. Tohle už je jenom takové jakože, aby se neřeklo, nebo dopumpováníčko bych to nazval. Silové cviky byly dva, takže teď už jenom to nějak odházím, rozpumpuju, napumpuju, vypumpuju ty vole. A snažím se vlastně jít víc dozadu, aby to brali i zadní trošičku ty ramena, trošičku hlavně ty střední. Zadní celkem se snažím u tréninku zad zapojovat, takže ty zase tak moc jako nechci při ramenech, ale ty střední ramena to jsou takové, jakože to moc nedávám. No. Jedna série bude stačit natočit. Zbytek seru, zbytek uvidíte jenom biceps a triceps. Takže jdem na to. Stačit nebudu, jedna stačí, ještě dám tak jednu až dvě série, pak dám druhý cvik a jde se na biceps. Biceps natočím jenom jeden cvik. Druhý jsem šel s velkou osou, klasicky pod hmatem, bicepsové zdvihy, to je úplná zbytečnost natáče, tam jsem měl maximálně jenom 5 kg na každé straně, takže to je úplně fuk. Takže si dám pezetu, na každé straně 10, plus osa má taky nějak do 10 zase, tak uvidíme. It won't take you to where you want to be. Stronger, smarter, faster, healthier, better. Free. To reach goals and overcome obstacles and be the best version of you possible will not happen by yourself. Shortcuts or there is no easy way.
jelikože konec tréninku, tak si chci dát nějaký posing 3/4 minuty jenom, abych měl něco na porovnání teď a třeba za měsíc nebo za dva. Už bude ty vole nový rok, takže jak na nový, tak po celý. Ha! Tak. Jelikož nemám normální stolík, tak používám svůj bench. Takže moje večeře dneska budou 3 toasty. Vlastně plněné, úplně extrémně naplněné, nešlo to pomalu ani zavřít. Má v nich šunku, sýr, máslo malinko a vejce, 2 vejce. A 3 plátky šunky a zhruba, já nevím, tak 20 gramů sýra asi na každý celý plátek, takže dost tuků, dost sacharidů, dost bílkovin a ještě jsem si dal 25 gramů proteinu. A pak tady ještě mám suchary toastové, to je vlastně úplně to stejné, co toto, jenom je to prostě suchar. A tady mám k tomu nějakou pomazánku, protože na to mám strašnou chuť. A možná tím to ještě nebudu končit, to se ještě uvidí, jestli budu mít hlad po tady tomhle. Ale to je jenom 150 gramů toastového chleba, plus tohle nevím kolik gramů, nějaký ketchup a pomazánka. Takže uvidím, jestli něco ještě zdlábnu, ale asi jo, protože tohle je málo na mě. No, a tak teda máme poslední věc na dnešek. Pizza. Je to teda domácí, víceméně se dá říct. Takže nevím ani co v ní všechno je, nějaký sýr tam bude, nějaká kukuřice a samozřejmě základ. No a to je asi tak všechno, tam v podstatě není co moc vymyslet. Takže to je moje poslední jídlo dneska, no. A já to teda sníst, protože už je 9, ať to nějak stihnu strávit.